Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z u nového formátu. Tak trochu nového, bude taková odlehčená verze. Dr. Z představuje, kdy zde v Dr. Z zkouší, se to bude jmenovat? Snad jo, snad se to tak bude jmenovat. Kdy se podíváme na hry, kterých mám opravdu dost, ale no, z nějakého důvodu, ať už jsou starší, nějaké menší, nebo prostě méně zajímavé, se na ně nedostane v klasickém Dr. Z představuje. Ale tak nějak bych si je chtěl zkusit zahrát, aspoň jednou, dvakrát, prostě párkrát si je vyzkoušet a no proč z toho neudělat rovnou i video, že jo? Většinou se bude jednat o hry, o kterých tak nějak nic nevím, což vlastně není žádná změna oproti ostatním videím u mě. A bude to opravdu krátký pohled, takový hodně, hodně first impression, takový ten první pohled na tu danou hru. Vyzkoušíme si to, uvidíme to, párkrát to umřem, zanadáváme si, zjistíme, jestli by nás to bavilo, nebavilo, jestli to stojí za to, jestli to stojí za ty peníze, anebo jestli to vůbec nemá cenu se těmihle hrami dále zabývat a je lepší pokračovat v těch zajetých klasikách. No, pojďme na to, máme tady Electronic Super Joy, se to snad jmenuje, a jsem se nepodíval pořád, jak se to jmenuje, viděl jsem na Steamu, mám nainstalovanou hru, hrál jsem 4 minuty a klikl jsem na to, že jdem natočit video. Myslím, že se tak jmenuje, je to plošinovka, je to taková hodně barevná plošinovka a rozhodně by to neměli hrát a snad se na to ani dívat lidi, kteří mají trošku problémy s... prostě mají problémy s epilepsií, protože by to u nich mohlo vyvolat záchvaty. A myslím, že i lidi, kteří mají takovou tu pohybovou... prostě kterým se dělá špatně z takových těch rychlých pohybů a tohle, tak to pro ně taky zrovna nebude extra zajímavé a myslím, že to nebude zrovna příjemná zkušenost. Máme tady, vidíte, že tady dost levelů, svět 1, svět 2, je to tady opravdu hodně, ještě snad svět 3 a tak dále, je toho dost. Je to plošinovka, v těch vůbec nejsem dobrý, hrál jsem snad v životě jednu, dvě, no dřív prehistorika, že jo, klasika. A pak Jazz Jack Rabbit a dvojku, a jinak jsem plošinovky nějak extra nehrál, protože jsem se u toho vždycky strašně rozčiloval. A frustrovalo mě to, protože ani na po 50. jsem nedokázal třeba nějaký level ukončit. Pojďme se na to, mám tady 3 levely udělaný už, tak začneme teda u toho 3. asi, protože snad musím, jo, vidíte, tady vám to dokonce počítá, kolik smrtí jste udělali, jaký čas máte, kolik potřebujete čas na zlato. Wow, a tady jsem byl docela kousek od zlata, 52 sekund, no paráda. A tohle, co jsem ještě nedělal, takže jsem udělal 2 levely, vypl jsem to. A myslím, že i u tohohle typu videa to bude podobný, až na to, že jsem si zapomněl zase zapnout stopky, takže opět nevím, jak už je to dlouhý, ale to bude pár minutek, takže si to spustíme a jdeme na 3. level. Už ani nevím, jak se to ovládá, a nevím, čím se to ovládá, mezerníkem teda ne, a budu si muset zjistit, čím se to ovládá. To nám to hezky začíná. Tohle by mělo být menu. Rebind controls. Jaký jump? Press up. Press escape to reset to defaults. No jo, ale já se chci podívat. Jak na to. Stomp. Press checkpoint button. Takhle, press restart button, R-ko, press pause button, P-čko, a to je všechno, no to je krásný. Tak myslím, že to je dobrý. Hop, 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 hop. Tahle hra má hlavně úžasný soundtrack. Už asi víte, proč to nehraju? Protože mi to vůbec nejde. Ne, tam ne. Tam ne. Aha, to musím stihnout docela rychle. Třeba takhle. Ne.
Ne, zase. Ach jo, to bude zajímavý. Oh, yeah. Rychle skákej. Ne. To háje. No a budu začínat zase tady od začátku. Upozorňuji všechny, že u tohle videa bude hodně vzdychání a naříkání. A možná nějaký ten rage quitting. Tak. A možná málo mluvení. Ne, já se ho ani nesmím dotknout. Protože se budu strašně soustředit na to, abych to udělal. Jou. Rychle. Ne, tam byla. Ne. Ulala. Ne. Ne, já jsem vůl. Yes. Ne, já jsem zmáčkl R-ko. Já myslím, že mě to restartne na respawnu. A ono mě to restartne úplně. Oh yeah. Ne. To je co takový pomalu jakoby rytmický hry, protože člověk musí chytit ten správnej rytmus. A pak když ho chytí, tak je to dobrý. Když ho nechytí, tak je to blbý. Jsou opravdu jak nějaký disco 90. let. Ne, už jsem tam byl. Ne, proč to neskáče? Mám blbou klávesnici. Za to může klávesnice, jo? Ne, ono mi to hodí automaticky, já myslím, že musím počkat. Ne, to nepřeskučím celý. Ale jo, je to dobrý, no. Je to, jako, musím říct, že to je dobrá plošinovka. Jakože pro lidi, co mají rádi plošinovky, tak... ty to bude bavit. Já nejsem zrovna člověk, který by plošinovky nějak vyhledával. Protože mě to strašně prostruje. Ale ta hudba je skvělá. To se musí nechat. On je k tomu i soundtrack, mám takový pocit. Ne, nemám pocit, vím, že je k tomu soundtrack. A mám takový... teď mám pocit, že ho dokonce mám... rychle... ne, já musím na tu šipku dohaj. Ale jo, jako dá se to. Ona to půjde. Ještě aby to nešlo, když jsem teprve v nějakým třetím levelu. No. Musím asi stlumit ten můj řev a ty moje nářeky teda. Ne. To oh yeah je strašně takový... mě to vždycky rozhodí. Oh yeah! Jo, aha, já musím na ten spodní prvé. Tak, a jak to, že neskočil? No, začíná být trošku z toho hotová ta holka. Ne, to mě štve, že člověk hnedka skočí dolů. Že se tam nějak nezabrzdí. Oh yeah. Rychle utíkej.
Ne, to bych nestíhal stejně. Jo, tohle člověk musí proběhnout najednou. Takhle nějak. Takhle. Jo! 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 Wow, co je tohle? Jo, to jsou... Aha, to je dobrý. Wow, tak tohle opravdu není nic pro epileptiky. S tím mám docela problémy i já. Aha, dobrý. Já nestíhám z té druhý na tu třetí, to opravdu jako nezvládám. Ne! Ne, prostě ne. Musím na kraj té druhý a ono mě to pak hodí na tu třetí líp. Tohle... Nejhorší, že u takovéhle her se vždycky člověk nějakým způsobem zasekne. A už vím, výborně. Dolů! Ježíš, kde to jsem? Já ho vůbec nevidím, vidím to v oči jenom. Kam teď nahoru? Dobrý. Co dál? Tak. Ne, on to přeskočil. Ono to není úplně tak, že to držíte. To musíte ještě korigovat teda. Ne, ale ne za stolik. Tak. Wow. Wow. Co to bylo? Aha, já jsem spadl někam asi. Jo, takhle. Oh yeah. Necháme to na slečině, tý to jde líp. Hop, skákej. Prdělo, kam mám jít? Jo, tamhle, dobrý. A to, kde jsem si to objevil? Co teda zvuky? Zkusíme to teda tady dolů. Vím, že ten horní je v pohodě. Au, tady jsou nějaký mimozemšťani, takže druhý od spoda ne. Tak zkusíme ten druhý od zhora. Tenhle ten. Oh. To byl konec. Paráda. Aha, to je chytrý. Akorát nevím přesně, co tam... Jo, takhle. Takhle. To je krásný. Jo, já musím na ten druhý. A stihnu tu hvězdičku? To nestihnu. To nestihnu. A nemůžu stihnout. Kašlem na hvězdičku. Ne. Ne. Jo, nahoře jsem. Dobrý, klíče. Ono to bude mít a... Rychle. Ne. Dělej! Tak šup. Taska je! Jo! Jestli to bude mít dostatek mechanik... pane jo, to ani nevím, jak jsem udělal. Vado to klouže!
kterýma člověku jakoby udrží tu pozornost. Zatím to vypadá, že těch mechanik... Wow, ok, dobrý, tak aspoň tak. Těch mechanik, které postupně představuje... Ne, je dost. Dolu, dolu, dolu. Ne. Těch různých vychytávek a pastí a různých způsobů, jak jim ta hra člověku znepříjemňuje život, je zatím teda hodně. A vypadá to, že mají jich ještě víc v rukávu. Wow. Tady je docela slušná party, party, party. Slušná party, party. Slušná, slušná. Co je tohle pro boha? Aha. Já furt tak nějak zeskakuju dolů. Au. Jak na to? Nahoru? Ne, já se tam musím dostat. Takhle? Takhle? Aha, to já ho nemůžu zabít nějak, to se musím vyhnout. Ne, moc brzo, moc brzo. Tak jo, tohle bude poslední level. To budou asi nějaký bolty. Něco. Proč skáču dolů? Aha, ono se to nahne a já můžu běžet nahoru. To je zajímavý. Jo, aha, já jsem furt naživu. Wow. Ne. Wow, ne. Takový dubstep, jako dobrý. Neposlouchám, ale... Tak ty zabít nemůžu. Jim se musím nějakým způsobem vyhnout. Aha, dobrý. Rakety zabíjet můžu. No tak jsem ho zabít. Teď otázka, pokoušet se zabíjet rakety, anebo se radši dostat pryč. O. Ale to nepřeskočím ani nepodlezu teda. To nevím teda, jak to děláme. Ono jede zabít. Sakra. Ne, ne. Ne. Musím počkat, až to prolítne ta raketa. Asi jo, jenže tam letí druhá. Jaký mám zabít tu druhou? Když padnu pořád dolů. Jaký mám zabít? Ne! To bylo teda lepší, když jsem se musel vyhýbat. Wow, ty bláho. Oni věděli, proč to tam dávají. Jo. Dobrý, tak jo, poslední level. Fuj. Electronic Super Joy. Hodně zajímavá, hodně zábavná plošinovka. Hodně těžká taky, asi místama. A skvělá hudba, úžasná hudba.
bomba soundtrack. Jako, jestli jsem si někdy chtěl koupit soundtrack ke hře, tak je to právě tady u Electronic Super Joy. Myslím, že se prodává jenom za pár drobných na Steamu, zvlášť třeba ve slevách a takhle, takže pokud máte rádi plošinovky, tak neváhejte a kupte Electronic Super Joy. Je to fakt dobrý. Tak jo, já vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video, ve kterém zkouším jednu z her, kterou mám na Steamu. A my se zase uvidíme u nějaké jiné hry příště. Tak čau.